Pěkné páteční ráno. Ahoj. Evča tady dokončuje loupání druhé várky brambor. Dneska cukrování, takže tady už se pečou první kousky. Tady máme zásobu rice cakeů. No a budeme muset pořádně dlapat dneska. Naše první jídlo dne, snídaně. Pečené bramborky v troubě, kafíčko a ratio chlebíčky. Velmi neobvyklé pro nás. Dobrou chuť. Točíme pozování. 3, 2, 1. Máme po 8. večer. Ještě každý potřebujeme sníst 1 kilogram brambor a rozdělíme si tohleto na půlku ještě a jeden tenhle balíček racio chlebičku. Ahoj, je sobota ráno. Snídaně vypadá zase jak vypadá. Máme kafičko, těšíme se z toho. Evča je teďka na odchodu, protože se jde zase zkrášlovat, že je zlatíčko. Ano. Co jdeš dělat všechno? Jdu na manikuru a na pedikuru. Ahoj, máme sobotu odpoledne, teď už máme poslední pozování na řadě, no a v minulém díle byla teď trošku řeč o Evčiných plavkách, tak abych nezůstal pozadu. Dlouho jsem je vybíral jak barvu, tak vlastně i střih, dílku. Nakonec jsem se rozhodl teda po poradě s Evčou pro zelený. Jenom vám je ukážu, jsou to vlastně tyhle ty pánský bikiny. Jo, takhle pro ukázku, jak zítra to bude vypadat. Nechci prozrazovat svou formu aktuální, takže to vezmu přes oblečení jenom. No a takže takhle tam zítra nastoupím. No a snad se to povede, držte mi palce. Pro dnešek už máme všechno hotovo, jediný 3 věci, které ještě potřebujeme, jsou tady, tady a tady. Tak vyjdeme na to a pak vám ukážeme výsledek.